poslední době se mi vůbec nechce z domů. Necítím se tam dobře. Neustále mám pocit, že tam se mnou někdo je, jako by za mnou někdo stál a díval se na mě. Když si jdu lehnout, tak mám pocit, že na mě někdo dýchá nebo že mi někdo sáhne na nohu. To, co vám teď řeknu, se mi stalo asi před třemi lety, když jsem se já společně se svým tehdy nejlepším kamarádem Sebastianem přestěhovali do nového bytu v městské části Grunau v Lipsku. Byť jsme přebírali naprosto prázdný, nebyla v něm ani kuchyňská linka. Byl opravdu jednoduchý. Ta jednoduchost ve mně vyvolávala opravdu zvláštní pocity. Honily se mi hlavou temné myšlenky, opravdu velmi negativní. Nejednou mě napadlo, že v tom bytě možná někdo zemřel. Potřebovali jsme co nejdříve internet, bez něhož by se Sebastián kvůli své práci neobešel ani den přeci jen. Zařídit internet u dodavatele není otázka jedné hodiny, nejbrž několika dní. Mobilní internet nebyl v té době tak rychlý a dostupný. A tak jsme se s prosíkem o heslo na Wi-Fi za menší poplatek šli představit svým novým sousedům. Našimi sousedy byl mladý pár, který nás pozval večer na sklenku vína, abychom se trochu seznámili. Díky tomu jsme zjistili, že v tom bytě, kde teď bydlíme, asi před měsícem zemřela po starší paní. Říkala o sobě, že je čarodejnice a chovala se prý velmi podivně. Nejednou prý u ní byla policie či hasiči, měla prý i kočku a žábu a často z jejího bytu byl cítit kouř od jakýchsi vykuřovacích rituálů. Jak šel čas, týden za týdnem, Sebastian se choval víc a víc podivně. Nejenže u něj nastala změna stylu, na no co si jako gotik či emo, ale následovala také změna povahy. Začal poslouchat zvláštní styl hudby, scházet se s divnými lidmi, moc se mnou nekomunikoval a vracel se domů pozdě z různých undergroundových barů. No jak se mám asi cítit, když vím, že v tomhle bytě kdo si zemřel a ještě mám doma tohle? Zařizovali jsme byt pozvolna a už nám chyběla jen lednice, to je přesně to poslední, co nám ještě chybí. Předbytem u sousedů jedna je. Chtěl jsem se poptat, zda jich potřebují a zde je funkční, že bychom ji odkoupili. Zazvonil jsem. Vyšel soused, kterého jsem ještě neznal. Řekl, že lednice je z našeho bytu po té paní, která tam zemřela. Cože? Tady to vidí snad úplně všichni, jenom ten makléř se nám to vůbec neobtěžoval říct. Poděkoval jsem, rozloučil se a otáhl jsem lednici do bytu. Sebastian měl opravdu velkou radost, že máme lednici zadarmo a zvolal "Dankou což je česky díky babi. Asi si myslel, kdo ví, jaká to není legrace dělat, že mluví s duchem té paní, co tady nedávno zemřela. Na ten pocit přítomnosti jejího jakoby ducha jsme si rychle zvykli. Když jsme byli doma každý sám, vedli jsme s duchem jakoby rozhovory. No jo, trpím samomluvou, ale tohle bylo jiné. Když jsme se s Bastym hádali, jako by kopala do topení. Koukali jsme se na film a najednou přeletěl polštář přes celou místnost. To všechno byl ale jenom začátek. Každý večer, když jsme si po práci dali špeka, se Oma projevovala nejvíce. Seděl jsem na taburetu a najednou mě jako kdo si chytil v bocích. Mě to zalechtalo. A zároveň jsem leknutím vyjekl na celou místnost a cukl jsem sebou. Potom jsme si házeli nafouknutým kondomem, který nám uletěl a zůstal u stropu. Nebyl ale až u stropu. Byl tak 15 centiáků pod ním. Jakoby v oblaku kouře stála neviditelná postava a držel ho ve vzduchu. Byli jsme si jisti, že tam s námi někdo nebo něco opravdu je. Ale nějak nás to netrápilo. Teda, Basty to netrápilo. Mě to trápilo opravdu hodně a navíc mně se to i dotklo. Ta, ta paní. O mas mi říkali. Kdykoliv se stalo něco neuvěřitelného, řekli jsme, na já, o mas auch. Tedy, jo jo, babička je tady s náma. A tak podobně. Vlastně jsme ji nevědomky přijali jako člena naší domácnosti. I když to bylo nechtíc, či jenom z legrace, nikdo jsme netušili, co se stane. Vyvrcholením Bastiánovi osobnostní změny byl zájem o černou magii. No jo, což o to, ale když přijdete domů z práce a uvidíte to, co já, do zpěvu vám z toho nebude. Sebastián sedí před zdí potřísněné krví. Ta patřila holubovi, který ležel bez hlavy před ním. Nebylo to jediné místo, kde se jeho krev nacházela. Bastian totiž seděl na pentagramu, který byl tou krví namalován. V každém cípu toho pentagramu stála jedna hořící svíce. Hrála divná hudba a pasty mě ignoroval. I když mi z toho dosmíchu nebylo, začal jsem se o to zajímat. Začal mě tedy sebou brát do obchodu s magickýma potřebama nebo do těch undergroundových barů, kde jsme od té doby trávili každý večer. Můj život nabyl temna. Ve dne jsme spali a v noci jsme dělali všechno možné. Taková úžasně zajímavá atmosféra celého mého nového života. V jednom z těch barů jsem se hrozně opil a když jsem přišel domů, chtěl jsem si dát vanu. Nenapadlo mě, že usnu. Spal jsem opravdu tvrdě a do vany stále přitékala horká voda. Díky bohu někdo začal bušit do dveří jako pominutý. Probudilo mě to. Byl jsem naprosto vyděšený. Zvedl jsem se z té vody a zavolal uždu. jdu. Malátný a rudý o té vařící vody jsem se vydal do ložnice. Odemkl jsem dveře od koupelny, rozhlédl jsem se, ale v bytě nikdo nebyl. Zvláštní. Opravdu se to stalo. Opravdu na ty dveře někdo bušil. To byly rány, že to muselo zbudit celý dům. Řekl jsem si, že by Oma zachránila mi život. Pak jsem si uvědomil, co se to se mnou k sakru děje. Tohle, tohle přece nejsem vůbec já. Další večer jsme se vydali do toho samého baru. Vždy tam všichni sedíme pod mě, a nikdo se s nikým nebavíme. Tentokrát ale barman přišel k našemu stolu a řekl: On ještě tady? Basty protočil oči a já nechápal, o co jde. Lační informací jsem zůstal i nadále. Přivedli jsme si sebou bastého kamarádku Michelle, která u nás tu noc měla přespat. Uprostřed noci jsem se probudil. Michelle seděla na posteli a dívala se na dveře od koupelny. Vypadala tak nepřirozeně. To mě viděsilo. Rychle jsem se pootočil, abych se na ty dveře podíval také, ale klika začala lítat nahoru a dolů. Ty dveře dělaly hrozný rámus. Chtěl jsem, aby to přestalo. Hned? Bylo to strašný. Pokračovalo to. Sebastian přišel z vedlejšího pokoje a začal se smát jako z hororu, stejně tak jako Michelle, která už nesledovala kliku, ale upřeně hleděla na mě. Byl jsem k smrti vyděšený. Michelle Sebastiho zeptala. Už je tady pro něj? Pro něj? Pro koho? Pro mě? Takovou úzkost, ten strach, to jsem v životě necítil. Co se tady k sakru děje? Co je to s mým životem? A co je to s nima? Tenku hrozně prošel. Do okna vrazila vrána a její mrtvola dopadla na parapet. To se často nestává, obzvlášť. Tady v Leipzichu moc vrán nežije. Michel zapálila svíčky a Basty začal sypat jakousi sůl do rohu místnosti. Zeptal jsem se, co to dělají, ale řekli mi, že mi do toho nic není. Pak už si nic nepamatuju. Probral jsem se na opuštěném hřbitově v berlínském Prenzlauerbergu, sousedícího s ulicí Kriefenswaldestrasse. Říká se, že se tu po nocích pořádají čarodějnické sabaty a satanistické rituály. Nikdy předtím jsem na tomhle místě ještě nebyl. Jen vím, že v jednom z těch tajných lepských barů, které navštěvujeme, vysel obraz z kaplí vedle, které ty ležím. A pod ním byl na cedulce napsán název místa i s přesnou adresou. Bylo to velmi ponuré místo. Všechny hroby byly porostlé břečťanem. Snad bych i řekl, že se mi to jen zdá a požádal bych někoho, aby mě štípl. Ale nebylo koho. Ležel jsem přivázaný na výku kamenného hrobu a kolem úst jsem měl obmotaný černý šál s pentagramem a tak jsem nemohl volat o pomoc. Bylo chladno, vlhko a foukal vítr. Jak jsem se k sakru dostal do Berlína? Já vím, já vím, hodinka cesty. Ale já nevím nic o žádné cestě. V dálce jsem uslyšel nějaký hluk. Natočil jsem hlavu, abych se podíval. Z pozarohu se začalo přibližovat světilko. Několik světílek a svíček, které plápulaly v rukouch jakýchsi postav, jenž byly celé zahalené v hábitech. Začínal jsem mít silné halucinace a horečku, Vše se tak stalo do minuty. Bylo mi hrozně špatně. Omdlel jsem. Když jsem se znovu probral, kolem mého těla byl celý hrob pokrytý svíčkami. Okolo hrobu stály ty osoby, jen jsem předtím viděl přicházet. Měl jsem hrozný strach, byla mi zima. Všichni jednotně opakovali něco nějakým cizím jazykem. Jazyků umím dost, ale latinsky opravdu ne. Nerozuměl jsem, co říkali, ale jsem si poměrně jistý, že to byla latina. Křičeli, byli hrozně hlasití. Chtěl jsem domů, bylo mi špatně. Byl jsem k smrti vyděšený. Zněli jak ďáblové v hororových filmech. Jenže tohle byla realita. Ležel jsem nehybně na kameni a křičel jsem do šály, kterou jsem byl umlčen. Najednou jsem ucítil ostrou bolest v chodidlech a to mě připravilo o hlasivky. Už jsem nekřičel. Znovu jsem omdlel. Probudil jsem se v nemocnici. Doktor mi řekl, že jsem prodělal pankreatitídu, což je zánět slinivky. Prý jsem omdlel u tabule při matice. Jak je to sakra možný? Teď jsem už čtyři roky po škole. Prý jsem asi přišel o paměť, Jelikož jsem byl dlouho v komatu a potrváne si na vše vzpomenu. Rodiče také říkali, že nic z toho, o čem jim vyprávím, není možné. Jenže já si konečně začal vzpomínat. Jenom jinak, než by doktor asi chtěl. Už vím, do jakého domu jsme se s Bastym, který podle rodičů někde neexistoval, přestěhovali. Na to místo jsem se vydal. Jenže místo domu tam stál jenom hřbitov, o kterém jsem si myslel, že je v Berlíně. Byla tam ta kaple, hroby s břečťanem i ten kamenný hrob, na kterém si pamatuju, že jsem ležel. Byl ale otevřený. Chtěl jsem se podívat dovnitř. Někdo ke mně přišel ze zadu a řekl Konečně, konečně jsi si to. Pootočil jsem se. Zahlédl jsem Sebastiána. Pak už jsem jen padal dolů. Minuty, hodiny, dny. Nekonečná smyčka. Chtěl jsem vás varovat, aby se vám nestalo to samé, co mě. Mně to stálo život.